kurva nemůžu zjistit, jakou má to zasraný deuterium atomovou hmotnost? Debile, z čeho se skládá to deuterium? No, z protonu a neutronu. A co tam teda kurva dělá ten dojebaný elektron? Tak jo, takže mám teda se číst atomovou hmotnost protonu a neutronu, jo? Fajn, ale co mám dělat s tímhle skurveným elektronem? Enrico Fermi by musel v hrobě snad vytýst, kdyby slyšel ty tvoje píčoviny. Nacval by ti ten elektron do prdele, ty mamrde pitome.